Vážení přátelé, posluchači, diváci a čtenáři. Nedávno jsem vzpomínal na naše začátky a vzpomněl jsem si také na některé dotazy, které směrovaly k tomu, jestli vyjdeme ještě po třetí, po čtvrté nebo po páté. A vidíte, právě vyšlo 110. číslo našeho časopisu. A než vám ho představím, tak mi ještě dovolte říct, že si ho můžete koupit v prodejní síti PNS, stejně tak na Slovensku, anebo si ho předplatit prostřednictvím non-stop linky předplatného 777 157 435. Mějte ale slitování a nevolejte prosím ve 3, ve 4 ráno, jak se nám to stává v poslední době poměrně často. No a časopis si můžete ještě stáhnout prostřednictvím našeho e-shopu na stránkách www.cz, také do svého mobilu, tabletu nebo počítače. Takže to jsou všechno možnosti, jak si časopis ve Hvězdách obstarat. A teď mi dovolte, abych alespoň velice krátce nastínil obsah 110. čísla, které právě vychází na měsíce září a říjen, protože zde najdete také horoskopy na tyto dva měsíce, ať už astrologické, jsou tam energetické vhledy nebo výklad karet, tak je tam celá řada zajímavých autorů. Z nich asi nejpopulárnější v poslední době je pan doktor Josef Staněk, který se tentokrát zamýšlí nad tím, nakolik jako lidstvo ovlivňujeme současné morfické pole, když do něj každý vkládáme vědomím určitou energii. A protože v poslední době dochází k velkému šíření nenávisti, považuje tento jev pan doktor Staněk za zločin proti duchu a varuje zároveň, že se může obrátit proti nám. Neméně zajímavý je i druhý příspěvek paní astropsycholožky Tatiany Micič, která na základě aktuálního horoskopu konstatuje, že nás může v brzké době čekat nové dělení světa. A když už jsem zmínil pana doktora Josefa Staňka, tak neméně moudrý mužem je pan profesor Peter Staněk ze Slovenska, který pojmenovává naše vyhlídky do budoucna. A jak říká, nacházíme se v bodu zlomu a jsme svědkem souboje dvou civilizačních modelů na Ukrajině a vysvětluje také, proč se z nás mohou stát ekonomičtí otroci. Velice zajímavý je materiál mojí oblíbenkyně, pardubické jasnovidky a spisovatelky Stáni Bouškové, která ze své praxe a na základě svých knih Jsou mezi námi popisuje, kde všude se vyskytují na naší planetě mimozemšťané a konstatuje z jejich chování, že nás považují za nepovedené klony, kteří se mrzačí na těle i na duši a mají v sobě agresivitu. Takže je to jedna z možných vyhlídek dalšího dění na planetě, že i mimozemšťané mohou do toho dění promluvit. Poprvé se v našem časopise objevuje predikce polského jasnovidce a parapsychologa Krzysztofa Jackowského pod názvem Konec staré demokracie a řízená krize. V podstatě nás připravuje na to, že letošní podzim a zima bude v režii uměle řízené krize, která má zapříčinit pád mnoha bank a značný nedostatek zboží a surovin, takže nás na tuto alternativu připravuje. Poznamenávám jen na závěr, že je to jedna z možností, takový předpoklad, možnost, není to dáno 100%, to jen pro ty, kteří buď nevěří, anebo se slepě těmito předpověďmi řídí. A právě pro ty lidi je doporučena taková úvaha paní kartářky Blanky Bělhubé pod názvem Dualita a hledání podstaty světa, kde vlastně rozebírá různé zákonitosti, které nás ovlivňují a ukazuje nám cestu, jak můžeme svůj další osud ovlivnit. Samozřejmě nechybí ani léčitelská část, kde bych chtěl třeba vypíchnout velice zajímavý materiál o tom,
pokud nám vypnou elektřinu nebo budou výpadky energií, jak se zásobit, co mít doma, jak být připraven, aby nás tato nemilá eventualita nezaskočila. A jak už jsem zmínil, nechybí také poradny, horoskopy a předpovědi na září a říjen a mnoho dalšího zajímavého čtení. Takže, kdo nás máte rádi, prosím, kupte si nás, jen tak můžeme pokračovat a my se na oplátku budeme snažit zásobovat vás co nejzajímavějším materiálem. Děkuji vám za přízeň a mějte se všichni krásně, opatrujte se a ať se ve zdraví a v pohodě sejdeme u dalšího čísla časopisu Ve hvězdách. Váš Roman Zahrádka.